Už tuhle sobotu vás čeká pražské cyklozvonění, ke kterému se kbely letos opět připojili. Vyražte i vy na kole ze kbel. Cílem cesty je nábřeží Vltavy u Jiráskova mostu. Odměnou vám bude tričko, zvonek a bohatý doprovodný program pro děti i dospělé na Smíchovské náplavce. Cyklozvonění je akce, která má především ukázat, že jízda po Praze na kole je nejenom bezpečná, ale že může být třeba taky příjemná a že může být vlastně i součástí té jízdy po Praze a udělání si nějakého výletu. Může být vlastně hezký celodenní zážitek. Kbely se připojili k téhle akci v minulém roce. Já jsem moc ráda, už protože vlastně kbely mají úplně nejdelší trasu, která měří 30 kilometrů a je to skutečně tedy na celodenní výlet nebo s rodinou na půldenní výlet. A ráda bych vás všechny z kbel pozvala, abyste přijeli buď na kole, anebo vlastně jen tak se podívat na náplavku ze stanice metra Anděl. Je to několik vlastně desítek metrů na nábřeží Janáčkovo a budeme rádi, když vás dorazí co nejvíce. Zvoneček je jeden z hlavních symbolů celé akce. A každý z účastníků, kteří přijede na kole, tak dostane právě kromě trička s logem akce, tak dostane také zvoneček na kolo. A na konci, v závěru, v cíli cesty, kterým bude Smíchovská náplavka, je potom společné zvonění na ty zvonky. Tam budou například dětský blešák, bude tam módní přehlídka s jízdními koly, čeká na účastníky živý koncert, který bude od 3 hodin, bude tam testovací dráha pro jízdní kola, elektrokola, nákladní kola, segveje a různá jiná vozítka a mnoho, mnoho dalšího. Elektrokola, segveje, bude možný si tam vyzkoušet? Určitě ano. Na místě bude několik mobilních půjčoven a celý pravý pruh z Trakonické ulice směrem do centra se změní v takovou improvizovanou testovací dráhu. Na celý den bude vyhrazen jenom pro kola a pro nejrůznější vozítka, tedy uzavřen pro motorovou dopravu.